Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás zdraví Martina Kociánová, ze zákulisí David Corben. My to zvládneme, prohlásila německá kancléřka Angela Merkelová v srpnu 2015, když do Německa proudily statisíce migrantů. My to zvládneme, zopakovala kancléřka v červenci 2016 po sérii 4 teroristických útoků v rozmezí pouhých několika měsíců. Hned v září téhož roku přišla s nápadem, že uprchlíci by v Německu mohli pracovat třeba jako řidiči kamionů. Za pár měsíců poté svého výroku asi hořce litovala, protože si ho připomnělo mnoho lidí s velkými emocemi, když imigranti hlásící se k Islámskému státu najeli kamionem do lidí na vánočním trhu v Berlíně. Poté už slova "my to zvládneme" slyšet nebyla. Naopak, zhruba před rokem v červnu německá komisařka pro imigraci, uprchlíky a integraci poněkud neochotně přiznala, že, jak politicky korektně prohlásila, došlo k posunu ve vnímání a že asi jen čtvrtina až třetina migrantů v Německu se v následujících 5 letech zapojí do práce a dodala, že u mnoha z nich budeme potřebovat až 10 let. Prohlásila to v rozhovoru pro deník Financial Times, který upozornil, že podle statistiky Spolkové zaměstnanecké agentury ze 2 milionů migrantů, kterým byl v předchozích letech povolen vstup do Německa, se jich jen 6,5 tisíce zapsalo do pracovních tréninkových programů. V Německu už v té době značně sílila nevole proti migrantům. Někdejší vítací euforie byla nenávratně pryč a ve stejném měsíci, v červnu loňského roku, došlo k důležité, podle některých odborníků dokonce přelomové události. Německý parlament schválil zákon, který umožňuje pokutovat sociální sítě částkou až 50 milionů eur, tedy 1,3 miliardy korun, pokud neodstraní takzvané nenávistné komentáře. Hate speech. Kritici zákon označili za jiný název pro nastolení tvrdé internetové cenzury, která má umlčet sílící kritiku vládní migrační politiky a také multikulturalismu a růstu vlivu islámu v Německu. Možná se ptáte, proč takový souhrnný úvod o Německu. Věřím, že vám v následujících pořadech odpovím. Protože právě o situaci v Německu, o situaci a náladách lidí budu mluvit s dnešním hostem, spisovatelem, respektovaným publicistou a pisatelem analýz současné společnosti. 40 let svého života prožil v komunistickém Československu a dalších 40 let už žije v německém Hanovru. Luděk Freeboard, mým dnešním vzácným hostem, buďte vítán. Děkuju. Pane Luďku, jak byste charakterizoval situaci v Německu v dnešní době svými slovy? Jak to v Německu, kde žijete už 40 let, vypadá právě teď? No tak takhle, v poslední době bych mluvil o jistém odlivu různých optimistických nálad a o nárůstu kritiky z obyvatelstva. To znamená ze strany obyvatelstva. Ze strany obyvatelstva, ano. Ono se to celé ukázalo mnohem složitější, to začlenění těch proudů migračních do běžného německého života. To je, myslím, ten hlavní problém. Nešlo by tak ani o tom množství. Nutno pomyslit, že ke konci války rozbombardované Německo muselo pojmout 12,5 milionů uprchlíků z východu, tedy německých uprchlíků, čili obrovské problémy a Německo se nic srovnalo. Přičemž mnohem nižší číslo migrantů současných je problém. To o něčem vypovídá. O čem to vypovídá? Především o tom, že první starostí každého, kdo přijde zvenčí, musí být se co možná nejdokonaleji přizpůsobit domácí společnosti, domácím obyčejům, zvykům, jazyku. Před 2 lety
Když jsme si spolu povídali v Českém rozhlase, tak jste si povzdechl, že když jste přišel do Německa, tak to byla jiná země. To byla jiná země. Pochopitelně, ale 40 let je dlouhá doba. Ale vy jste tehdy hovořil o tom, že to byla země, která byla krásná, čistá. A měla řád. Ano. Co se s ní stalo teď? Soustředěným úsilím jednak takových těch kruhů, kterým říkám krasoduchové, a působením ty imigrace, zejména z islámského prostředí, to je asi hlavní, došlo určitému posunu. Určité jevy, které dřív byly pokládány za negativní, jsou dnes přecházeny takovou, řekl bych, pokryteckou tolerancí. Co třeba máte na mysli? Výchovu. Výchova koho? Dětí. Děti. Výchovu dětí. Dneska nejsou neposlušné děti, dneska jsou hyperaktivní děti. To je dát něčemu fajnovější slovíčko, tak řeší všechny problémy. Takže třeba potrestat dítě nějaký plesknutím, no to je mučení. Že? Propaguje se antiautoritativní výchova, čili výchova bez autorit, i bez rodičovské autority. Což samozřejmě má ten výsledek, že takovej chudáček vyrůstá v tom, v té představě, že vlastně může všechno, že je pánem všeho, že je měřítkem všech věcí, a náhle dospěje do věku 15-16 let a zjistí, že ta věc se musí podřizovat. To je o ně naprosto nový a většina to zvládne. Pač většina má ty staré instinkty, který velí se podřídit jakémusi společenskému konsenzu. Ale někteří to nemají a nedokážou to. Vy jste mimo jiné říkal, že před lety, kdy jste přišel do Německa jako imigrant, tak Německo byla čistá země. Čistá země. Už není? Už není. Musím říct si bohužel, ale já bych to všechno nevěšel na migranty. Ona v Německu je taky taková ta, dejme tomu, spodnější vrstva, která se velmi ochotně přiučila tomu, čeho se dřív stíděla. Čili rozhazovat odpadky, dělat rámus. Aha, to znamená, že vy říkáte, že to v těch lidech vlastně bylo, ale nějakým způsobem byli drženi na uzdě a teď už se to smí? Oni byli drženi takovým tím společenským konsenzem. To je ta babičkovská věta, ale to se přece nedělá. A teď už se to dělá? No, on se to udělá. Teď už se to smí? Jo. No. To znamená, že vlastně ta země se proměňuje nejenom přílivem migrantů, ale také tím, že migranté změnili určité status quo. Ano, už se prostě spousta věcí smí. Ale řekl bych, že to je, že když vynechám ty migranty, že působením takové ty ideologie, ty politické korektnosti, zmizely tady určité zábrany, které člověku brání dělat věci, které se nedělají. Po babičkovsku. Když se podívám na to, co už jsem před malou chvíli zmínila, to znamená výrok, že většina přistěhovalců nemá tendenci se zařadit do pracovního trhu a možná ani nemá, co by tomu pracovnímu trhu nabídli, nejsou ochotni se přizpůsobit. Narážím na to, že podle statistiky Spolkové zaměstnanecké agentury ze 2 milionů migrantů, kterým byl povolen vstup do Německa, se jich jen 6,5 tisíce zapsalo do pracovních tréninkových programů. Co z toho můžeme usuzovat? Můžeme z toho usuzovat na neochotu určitých skupin etnických a náboženských, na neochotu se přizpůsobit domácímu úzu, z toho jednoduchého důvodu, že jsou přesvědčení, že mají lepší úzus.
Obtíž je samozřejmě s jazykem, obtíž je s písmem, to se přehlíží, ne? Že člověk, který vlastně znal jenom arabské písmo, nějakou modifikaci arabského písma, tak se stává příchodem do některé západní, se stává analfabetem. A to vyžaduje určité úsilí se z tohoto postavení analfabeta dostat. Úsilí, vědomé úsilí. To velké části těch příchozích buď nestojí za to, anebo to odmítají. Problém je s migranty jaksi islámské víry. Takto, muslim je přesvědčen, že nic člověk nekoná z vlastní vůle. I kámen, který pustí z hrstu, nepadá k zemi, protože tam padá, ale že ruka Boží ho tam řídí. A on je přesvědčen, že a dělá, co dělá, nebo nedělá, dělá to z vůle Boží. Že je to absolutní pasivita, je to pasivita postavená na tohoto přístupu k životu. No a s tím bojovat je velmi obtížné. Někteří muslimové se z toho dostanou, ale většina jich u toho zůstává. To pohodlná víra. Člověk za nic nezodpovídá, a konce nezodpovídá ani sám za sebe. Ale těch přistěhovalců z islámského prostředí je teď asi valná většina. To tak je. No. Mm-hmm. Před necelým rokem byly v Německu parlamentní volby. Ano. CDU v čele s Angelou Merkelovou opět suverénně zvítězila. No, suverénně, ale propad. No, samozřejmě, ale přesto... Oni měli vysoké procento a z toho procenta sjeli velmi dlouho, že dneska se dalších voleb velmi bojí. Ovšem, přesto... Z lidí, kteří šli k volbám, tak to bylo suverénní vítězství a Angela Merkelová se tak v klidu stala opět kancléřkou. Je tak nejdéle ve funkci spolu s Konradem Adenauerem a Helmutem Kohlem. Řekněte mi, myslíte si, že je to tím, že Němce přesvědčila, že je opravdu schopná politička? Ona je všeho schopná politička. Jak ukázala. Stačí to? Nebo je to správné pro politika být všeho schopným? Já jsem byl věrný volič CDU. Změnilo se mi to tím dnem, kdy měla paní Merkel vyděšená úprkem voličstva po té katastrofe v japonské Fukušimě. Ačkoliv do té doby opatrná stánky jaderné energie provedla kotrmelec a začala to potírat a zavírat jaderný elektrárny. Jelikož jsem potom z toho oboru 15 let pracoval, tak jak si vím, oč jde. No, a tak to se tak, dokud ta ženská bude v německé politice, tak já tu CDU už nevolím. Taky nevolím. To znamená, že vy nevolíte CDU kvůli Angele Merkel? Druhá věc je ta, že paní Angela cíleně vyštípala a vyotravovala ze své strany všechny, v nich viděla konkurenci. Koho? Bionta je například velmi schopný politik, jistý Friedrich Merz. Velmi schopný politik. Vyotravován odešel. Byl tady hesenský ministerský předseda Robert Koch. Byl tady jednu chvíli byl ministrem obrany svobodný pán Fununsu Gutenberg. Takže už zůstali v té straně jenom její panáčkové. Jo? To je další důvod, proč bych tu stranu dneska nemohl volit. Jsou to ocáskové paní Angeli. Německo je natolik velká země, ano? Že se asi nedá říct, že je to všude stejné. No to ne. Vezmu-li v úvahu Bavorsko, anebo naopak vezmu-li v úvahu to, že Berlín teď je nadšeně přijímá možnost přijmout univerzitu George Sereše, tak to svědčí o zcela jiných světech. No to víte, že jo. Tak Německo se vytvořilo relativně pozdě historicky, že jo. Bylo to tam asi 62 všechny knížectvíček a královstvíček a ono úplně nesrostlo. Říká se, že v Německém probíhá hranice zvaná Weißwurst-ekvátor.
Weisswurst, to je bílá klobása, ano. Národní to pokrm zejména v Bavorsku. Jižně od této linie je, dejme to, ten Weisswurst, ale také třeba vážněji pojímané katolictví, určitý konzervativismus, san na sever osto, luteránství, už daleko teda také, že katolické náboženství, katolíci v Bavorsku mají pořád takových těch 30-40% věřících, kteří chodí do kostela, tak na sever luteráni má jenom asi 4%, který aktivně ještě vůbec o to nějak stojí. Ne? To taky něco ukazuje. Čili to se musí brát v úvahu, ta velká rozdílnost toho německého severu a jihu. Konzervativnější jich, přičem Bavorsko má zvláštní statut. Bavorsko má statut Freistaat, svobodný stát, no a také ta strana CDU, tam má podobu ty CSU a to je něco dost jiného. Teď ten Horst Seehofer, který tomu panoval do dneška, to je naprosto jiná figura než paní Merkel. No, ale je tady třeba ta strana ta AfD, ta strana, že Alternative für Deutschland, kterou všichni velmi nemilují a označují za populistickou a neustále sílí. Čili tam se přesouvá ten občanský potenciál, který by jinak byl rozdělen z větší části na CDU, menší na SPD, alebo na ty svobodné, na ty LDP, ale jelikož vyjadřuje nebo se zabývá problémy, které jsou jinde vytěsněny nebo postaveny na okraj, tak se je stává velmi populární. Dneska už ta strana AfD je už počtem voličů na druhém místě za CDU. AfD? Na druhém místě. Už přeskočila sociální demokratie. To vypovídá, řekl bych, pro české uši to tak možná moc neznamená, ale Němec, než se rozhodne vykročit z rady, tak mu to dá velké břicho bolení. Merkelová tehdy bouřlivě obhajovala svou migrační politiku z roku 2015. 15, ale protože prohlásila, že to byla chyba. Ano, ale zase na druhou stranu podle ní šlo tehdy o velmi bouřlivou, dramatickou situaci a bylo správné pomoci běžencům otevřením hranic. Řekněte mi, je to vlastně pro voliče v Německu stále velké téma? Je. A nebo je to větší téma pro nás, a jenom si to namlouváme? Samozřejmě jsou i různá témata lokální a časová, že co zrovna teď clouma myslemi lidskými, ale tohle to je pořád akutní téma, no a paní milá Angela tehdy před těma 3 lety, no taky vědět a větší, a lidi, kteří vůbec mají nějaký zájem o politiku, také vědí, že ona tenkrát provedla nezákonné opatření, protože ona rozhodla o vpuštění toho milionu migrantů bez konzultace parlamentem. O své vlastní vůli, diktátorským způsobem. Ona ta paní si hodně přivezla z té DDR. Řekněte mi, a není to proto, že střední vrstva v Německu má stále ještě dost prostředků na to, aby mohli žít v bezpečných lokalitách, bezpečně, takže migrační krize k ním nedoléhá ještě tak úplně přímo a mohou se utěšovat tím, že ještě nemají důvod měnit svůj způsob života a tím pádem ani ne své volební zvyky. No, tak ty volební, tak taky lidi koukají kolem sebe, že? Ale takto, já bych řekl osobně, žiju ve čtvrti, klidné čtvrti, kde kromě nejsou žádné rámusy a není najde se zahozený odpadek a není to běžné. No je to taková, řekl bych, běžná měšťanská čtvrť.
tam se žije slušně. Tam se žije slušně a ovšem to nepřičítám politice nebo už vůbec ne paní Merkel, ale přičítám to takovému tomu, o čem jsme tady už mluvili, že naprostá většina německých lidí má v sobě to babičkovské, to se ale nedělá. Řekněte mi, jsou významněji slyšet hlasy třeba chudší části společnosti? Ano, ty chudší, ty prostší vrstvy jsou mnohem radikálnější. V tom smyslu, o kterém mluvíme. Dělníci, kteří by vlastně měli být všichni sociální demokraté a nejsou, se přiklánějí k té ALD. V Německu je v pohybu. Před volbami vyšla v Německu kniha novináře Robina Alexandra Hnaní, která popisuje dění v německé vládě v kritických letech toho roku 2015. Aha. A on tvrdí, že byly připraveny tvrdé rozkazy pro německou pohraniční stráž, která měla v září 2015 zavřít hranice a odmítat každého. Takovéto opatření bylo v souladu s ústavou, ale ztroskotalo právě na tom, o čem už jsme tady hovořili, na nařízení Angely Merkelové, která se údajně bála škaredých scén, ošklivých scén na hranicích. Je tento kancléřčin přístup brán jako záležitost jakéhosi vyššího principu mravního, anebo no, spíše snahy nepřijít o voliče? Německu jaksi společnost neschvaluje moc rázná opatření, velké seky, že to budí určitou nedůvěru. Jistě, Grenzen dicht machen, to bylo heslo. Jako učesnit hranice. Ale k tomu se nepřipojí většina. To by byl příliš náhlý, tvrdý zásah a v Německu je averze proti příliš rázným opatřením, protože dobré paměti, co z toho povstalo. Zmínil jste se svého času, že také vidíte pro Německo jakousi naději v tom, že většina přistěhovalců zjistí, že přeci jenom není všechno tak růžové, jak jim převaděči namluvili, budou informovat lidi doma nebo příbuzné, že to není taková sláva a to, že by mohla být naděje, že se ten příliv zmenší. No, věříte tomu opravdu? Je poslední dobou značný odliv, zejména do Syrie. Zpětný odliv. Lidé přišli na lákání, mobily v tom hrajou velkou sem. Přišli sem, přišli do Německa a teď vidějí samá krása, že dostali podporu nějakou, hlásali zpátky domů velké krásy na von, časem zjistili, že to není taková sláva. A takže toho ubývá. Pane Friburte, jak vidíte tedy budoucnost Německa? Nebudeme hovořit o celé Evropě, ale jak vidíte nějak v horizontu desetiletí budoucnost Německa? Jedna věc je daná do té budoucnosti a to je to, že teda bude přibývat obyvatelstva mimo evropském prostoru. Toto obyvatelstvo vytvoří, abych tak řekl, vybydlené země, a lidé vybydlených zemí se budou vším způsobem se snažit dostat tam, kde to ještě vybydlené není. V tom vidím ten problém. Takhle je tady, ano, je tady ten základní problém daný tou vybydleností přibývajícího počtu zemí, zejména Afriky, ale Asie taky, kde pravděpodobně i v budoucnu lidé budou koukat, kde necháte sař díru. Když vezmete, že Indie, když odtamtať odcházeli Angličané, měla 250 milionů obyvatel. V roce 1995, když jsem tam tedy byl hostem já, tak měl 850 milionů obyvatel. Dneska miliardu a čtvrt. Kam to může jít? Kam? Co se Indie týče, tak asi nikam, protože Indové asi se špatně loučejí ze svou zemí, ale v Africe no to může samozřejmě ve mnohý na ramena, kdo můžeš, no.
Otázka je, jak se evropská veřejnost v budoucnosti k tomu postaví, jestli se bude radikalizovat, anebo jestli usne na tom. A já bych spíš myslel, že dojde k radikalizaci. Pravděpodobně se posune těžiště debaty od těch otázek sociálních k těm otázkám existenčním. To znamená, budou ještě naše děti a vnuci žít ve společnosti, v západní společnosti, nebo ne. To já bych se nerád dopouštěl věštectví v tomhle tom. Ale řekl bych, že s tlakem roste protitlak, takhle. No. Zkusme na závěr najít odpověď na otázku, kterou si vlastně dnes už kladou miliony lidí v Evropě. A pokud se bude situace komplikovat nadále, neboli zhoršovat, tak si ji bude klást samozřejmě čím dál tím více lidí. Komu za to všechno, kam ta situace v Evropě došla, máme v uvozovkách poděkovat? Kdo to způsobil? Ty věci se přeci nedějí jen tak z ničehož nic náhodou. Vy jste procestoval skoro celý svět. No. Jakou odpověď jste dal vy sám sobě? Příčina je v tom, jak jsme o tom mluvili, že ta vybydlenost určitých zemí a překotné množení určitých etnik. No. A to tedy působí na tu imigraci. No a jak se to může vyvíjet v budoucnu? Asi bych řekl, že dojde k určité radikalizaci v tom domácím obyvatelstvu, ovšem v Německu. To asi nenabude takových forem jako v jiných zemích, právě protože v Německu panuje ten pocit toho zahambení. No, bohužel musí nastat průšvih, aby došlo k poučení. To asi jinak nebude. Někde něco psát nebo k něčemu nabádat není mnohoplatné. A když se dostaví ten učitel průšvih, tak dojde ke katarzi. Aspoň částečné. Tak tedy vaše vize pro rok 2028 třeba? 28. To mi bude 95. To je za humny. Ideální věk pro mladého muže. Tak jak si myslíte, v jakém prostředí ho strávíte? Jak to vidíte u nás a v Německu a v Evropě? Trochu se mi dělá husí kůže. Prohloubí se problémy. Buď pro neochotu je řešit, anebo pro nemožnost je řešit. To je taky, že jsou problémy, které jsou neřešitelné. Pane Luďku Fríborte, já vám moc děkuji za to, že jste si při své krátké návštěvě naší republiky udělal čas na rozhovor. Ale a děkuji také za to, že se díváte stále na svět otevřenýma očima a se svými názory pracujete, protože je proměňujete a přizpůsobujete tomu, co vidíte kolem sebe. Díky za ten rozhovor a díky také za glosy, které píšete pro náš server. Taky děkuju. Milí posluchači, v příštím pořadu Kupředu do minulosti v pátek 28. září uslyšíte první díl rozhovoru s jedním z vůbec nejlepších vojáků naší armády, který po mnoho let velel výcviku našich vojáků, vedl a připravoval kurzy pro speciální jednotky a ještě za své služby se stal živoucí legendou. Ve studiu přivítám plukovníka Karla Klinovského. Já mám furt v sobě pocit, že jsme na Jugoslávii hrozně brzo zapomněli. No, že ty další světové konflikty ji přemazali a my se dneska bavíme o Rwandě, Afganistánu, Sýrii a takhle. A tam. Já si nemyslím, že Balkán je vyřešený. Balkán je přidušený, když to řeknu. Jo? Nebo prostě někdo hodil mokrý hadr na ohniště, takže nešlehají plameny, ale prostě ty uhlíky žhaví tam jsou. Že jo? A prostě až ten hadr proschne, tak to někde prostě, někde ty plamínky vyskočí, kdekoliv. I příště se na vás těší Martina Kociánová a David Korben. Mezitím nám můžete psát vaše nápady a postřehy na naše facebookové či webové stránky Kupředu do minulosti, kde také najdete všechny dosud odvysílané pořady. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za vás neudělá.